No, co by se dalo dodat? Vyjdejte do dalšího ruma. Dlouho jsme ho neměli. A vidíte v levelu, který jsme minule nedodělali. No. Wow, dobrý den. Ha, dostali se. Dostali se. Au. Teď počkej, jedničkou se dávala ruka, dvojkou se dávala pistolka, trojkou je shotgun, jo. Stechni hajdle. Jdeme nahoru. Běž nahoru. Wow. Jo, nevidíš, že jsme tady dlouho nebyli. Dobrý den, au. Odkud? Dej si metky, tady si čtyřku miniganu. Tam se nedostaneme, ještě potřebujeme. A to něco potřebujeme. Jdeme se tady projít, uvidíme. Já už si tady trochu pamatuju, co se tady dělo. Je to tady, tady ty hovada šestka. Pryč. Další. No, je po tobě. Hajzla. Karma si tě našla. Můžete blue key to activate. Já vím, že tady jsme někdy měli ten vstup, ale teď se nemůžu vzpomenout kde. Jestli něco je dole, nebo... Vezmu si náboje. Protože dole je jenom medkit. Já si to tady uložím. Ne. Fakt, ta hra se ze mě dělá prdel. Já jsem chtěl dát save a on mi to právě že vrátilo na save. Tak dík, no. Tak dík, no. To jsem si jako nezasloužil, no. Zdechni. A radši mi nenáboje do shotguny. Čau s bohem. Aspoň vidíte menší fail na začátek videa. Tak to má být, ne? Tak, dostali jste na prvnou od mistra Davči. Ha, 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 ha. Je to kyselinka? Ne, není. Dobrý den, dobrý. Dobrý den. Jo, dobrý. Ty jsme se postarali. Dobrý den, je tady někdo? Dobrý, a je po tobě. Zmetku. Au. Jau. Jaua. Dej mi radši healy. A armor. O, dobrý den. Tady máme. Vlastně. Dej mi healy. To jsme tady něco aktivovali. Je. Yeah. Je pod tobě, hajzla. Jo, protože jsme tady komnatu. No?
No, teď jsem udělal chybu a to, že jsem tam vlezl někam k barelu. Jo, já jsem tam vlezl někam k barelu, ani nevím, co se stalo, takže jedeme prostě znova. Dostali se na prděl, zbohem. Jo, takže to můžeme znova, protože hitnout se sám raketometem, to už chce umění. Tady máte, zbohem. Dobrý, jedeme znova. To dvakrát, to už chce fakt umění se hitnout. Ale vidíš, že to není tak hrozný, ale prostě jsem kus lempla, prostě jsem kus idiota. Mám radši náboje a ty mi otevři. Fakt, prostě to už chce být kus prostě dementa. Teď jsem udělal chybu, prostě jsem lempl, ne už jsem to zapomněl, jak se to hraje, jo, prostě všichni jsme to prostě můžete vysmát, jo, a to respektuju, jo, nazdar. Můžete se mi vysmát, protože jsem to zlempla. Zdár s bohem. Jím radši HP a armor. A dobrý, jde to, tady mi dej kocky, tak. Otevřeme si druhý den. To byl vlastně tamten, ne? Co? Teďka po mně vlastně měl jít, asi to tady. Tentokrát už save game, jo, prosím vás. Game saved, už nejsem kus trotla. Ne. Teď jsem měl dost namávat. Je, healování, děkuju. Aspoň nějaký hápka. Ne. S tím mě nazývejte dementem. Matky. Co to je? Jsi mě to zežeral, no já nevím. Jsem tam prostě něco zežeral. Jdem dolů. Slyším dost potvoráků. Jo, teď jsem ale udělal opět tu samou chybu, prostě přede mnou týpek a co já dělám? Přesně na mě vystřelím raketometem prostě. Dobrý, drž hubu, točím.
Pojďte. Tak pojď, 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 pojď. Já se tě nebojím. Staneš podržce. Něco, nevím, co to je zajímavý, ale jdeme. Kdo mi to healuje? Bojím. Ne, tady jsem neměl spadnout. Hello, pomoc. Tady jsem asi neměl spadnout. Ale... nic jiného mi asi nezbývá. Dobrý den. Kudy tudy do bytlema. Ty já sice nesnáším. Já vím, že tam to... Dobrý. Tady na tom jsem minule vyhořel. Dá se tam nějak dostat? Ne, nedá. Musíme sem. Počkej, já už se nepamatuju, jak se tady skákalo. Jestli se tady vůbec nějak skáče. Oj. Jo, ale sprintuje se tady. Je to na jeden jediný pokus. Yes! Save note. Už jsem se dost poučil a rychle zdrhaj. Energy cell, no to je něco pro mě, děkuju. Můžu se vrátit? Co si mi otevřelo? Tři procent. Teď ne. Cože? Bojím, dobrý den. My jsme zpět. No, ale mám 3% HP, jako tohle bude celkem masakra. Nějaký medkit? O, oh, děkuju. Tady jsou ty neviditelné. Tady jsou ty neviditelný. Běž.
Giselu. Hnedka rozbombí, nehodláme se s ním. A jo, tady je zeď. Střílím všude okolo sebe. A teďka kam? Jo, máme bluky. Jasně, chápu. Už mi to všechno docvaklo. My díky tomu dokážeme odemknout tady to. No? Což nám odemkne prostředek. Ne. Level finished. Tak jsem dobrý. Sedm minut mi to zabralo. Tady to máte.